Tak jo, ahoj, já vás zdravím, jmenuji se Jakub a chtěl bych se vám vlastně nějak představit s tím, že na této kanále vlastně bych chtěl natáčet věci s mým golfem, nějaký úpravy, co na něm budu dělat a různě takové, nějak třeba i můj život, různý výlety a podobné věci, abych vám nějak představil vlastně svýho golfa. Tak je to 4kový golf, 1.6, 16 ventil, 77 kW. Abych se teda lehce představil, nečekaně se jmenuji Jakub. Co se týče mého kanálu, tak jsem si chtěl natáčet primárně věci ohledně auta, čiže to mého golfu. Nějaký různé úpravy, co na tom budu dělat, prostě nějakou tu moji cestu úpravy toho auta, na co se můžete teď velmi blízký době těšit, tak budu dělat stropnici, mám objednanou novou látku a lumičový fokus jsem si taky objednal. To mělo nějaký trošku hezčí zvuk, přece jenom. A chtěl bych natáčet nějaký výlety, když někam pojedu, nějakou delší trasu, tak bych vás vzal s sebou. A to je víceméně asi všechno, co doufám, takže si společně užijeme tu cestu, budeme se společně bavit a snad to všechno dopadne dobře. Já se na to strašně těším, doufám, že to samozřejmě dopadne a už nemám víceméně co víc vám říct, takže to je tak, no. Vidíme, kam nás cesta dál zavede, můžete si teda těšit na tu stropnici a ten tlumič. A jo, to je zatím všechno. Já vám moc děkuji, že jste se na tyto podívali. Já budu rád, když dáte samozřejmě i odběr, když budete chtít na tuhle cestu se mnou. Já doufám, že jo, že to všechno bude v pohodě. A jo, zatím teda čus.